Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa, ve kterém se podíváme na to, co jsem sliboval na komunitní stránce, a to na to, jak by dopadla Slavie v čínské lize. Než se ale podíváme na tuto věc, tak bych pro vás měl ještě dvě krátké zprávičky na úvod. Nebojte se, nezdržím to dlouho, nebudu tady nic rozkecávat. Jde jenom o to, že už jsem to postoval teda na komunitní stránku, ale založil jsem nám Reddit, což pokud nevíte, co to je, tak je to vlastně stránka prostě pro komunitu a hlavním cílem tohoto Redditu je, abyste tam vy mohli postovat svoje memečka, memes, meme, nebo nevím, jak to chcete nazývat. Vlastně z komunitní stránky už tam přešlo 90 lidí, což je docela dost, pokud vím, tak je to pětina toho, co má exploited. Jako já vím, memečka teďka točí skoro každý, ale proč to neskusit? Už teď se tam objevily některé fakt zajímavé věci, ale já to nechci moc sledovat, protože v neděli bude videjko, kde budu reagovat na vaše memes. Takže pokud chcete, aby se váš obrázek objevil ve videu, tak tam něco postněte a pokud to bude dobré, tak se to tam objeví. No možná se tam objeví, když to bude špatné, ale každopádně v neděli bude videjko, kde budeme na tady tyto obrázky reagovat. Jako hned ten první mě docela pobavil, jo? Ten vám tady ukážu, jo? Ten to mě docela pobavilo, jako. A druhá zpráva je taková maličká v uvozovkách reklama. Bavil jsem se totiž tady jedním kamarádem a ten mi nabídl, že by mi mohl udělat něco z 3D tisku, že se tomu začali věnovat. A tak já jsem mu řekl, že mi udělá logo. Možná ho někteří z vás viděli na Instagramu, ale vypadá takhle. Je to na takové žluté podložce, aby to vlastně drželo pokupě. A vypadá to skvěle, nebo hlavně, aby tam byly i ty žluté okraje, které normálně na tom logu jsou. Já ho asi budu mít časem tady někde. Tady bych to tak viděl, že by mohlo být připnuté, co? Nebo tady. A dám vám odkaz na jejich stránky facebookové do popisku, takže pokud byste měli nějaký zájem o ten 3D tisk, pokud byste chtěli něco vytisknout, mají toho tam víc, mají tam nějaké obrázky, co vlastně už tiskli a myslím si, že především loga nějakých týmů a prostě takové podobné znaky si myslím, že nejsou problém vytisknout, jo. Tohle bylo vlastně tištěné jenom na základě fotky, že jsem jim poslal to svoje logo a oni to na základě toho vytisknou. Takže pokud byste chtěli, určitě jim napište na tu facebookovou stránku, o co byste měli zájem a myslím, že nebude problém se nějak domluvit. Teď už ale pojďme na hlavní podstatu tohoto videa a to je zjištění toho, jak dopadne Slavia v lize čínské. Takže si dáme kariéru trenéra. Tady je pravděpodobné, že nás třeba v té kariéře vyhodí, tak já doufám, že to funguje jako v minulé FIFA, že když vás vyhodí a zruší vám kontrakt, takže můžete podepsat jakoby s jiným klubem, ale pak se v tabulkách podívat na to, jak ten váš tým vlastně dopadl. A potom uděláme ještě jednu věc, že tam hodím všechny tři české kluby a uvidíme, jak se všechny poperou v té čínské lize, protože o to jste mě žádali i minule, abych zkusil tam naházet všechny kluby. Tak podívám se, já jsem popravdě nikdy moc neprojížděl, jak na tom čínské kluby jsou. Vidím, že jsou tady kluby, které mají i jako víc hvězdiček, ale většinou je to kolem těch dvou až tří. Takže já bych řekl, že bychom měli vyřadit ten nejhorší klub, což jsem tady viděl 1,5 hvězdičky. Tak třeba Tchientin teda, tak teda půjde pryč. Teď už je tento klub teda naprosto doma a pojďme tam. A zase to uděláme tou klasickou formou, budeme prostě simulovat. Délka poločasu akorát si vypneme přestupové období, protože to my nepotřebujeme, navíc by nás to zdržovalo. Můžeme jít asi rovnou tady zase jako vždy do kalendáře a mohli bychom teďka udělat takové review po půlce sezóny, což znamená, že by to mělo být, počkat, kdy nám tady končí sezóna? Srpen, září, říjen, listopad. V prosinci, takže tady je asi sezóna vlastně jaro podzim se hraje, takže si dáme simulaci do července a uvidíme, jak na tom bude Slavia po polovině hry. Ale teď já jsem vypl přestupové období, teď to by tam nemělo být, ne? Že jsem to vypínu. Každopádně zase tady prostřih a uvidíme se až u poloviny sezóny. Tak nás teda nevyhodili, jsme v červnu a jede mi tady zase traktor. Do prdele, sněží venku, kam jede? Pojďme mrknout, jak na tom Slavia je. To jsem zvědavý. Slavia je devátá. OK. To není tak špatné. Má teda velikou ztrátu na špici, ale teoreticky by bez problémů mohla být třeba pátá, nebo i čtvrtá. To je celkem dosažitelné. Co pohár? No v poháru teda nepostoupila do čtvrtfinále asijského kontinentálního poháru a vypadla ze skupiny na posledním místě. Al-Hilal to je myslím, že saudská liga a ty dva jsou asi, Kawasaki je asi jasně Japonsko, že? A Jeju United je možná dokonce z čínské ligy? Popravdě mi to nic neříká, Korea nebo něco, těžko říct. A mrkněme ještě teda na statistiky hráčů, podíváme se, jak na tom jsou nějací slavističtí střelci. Tak je tady jenom Baluca, kterého tu vidím, ten má 5 gólů za 11 zápasů.
A Olajinka se 4 góly za 12 zápasů v asistencích, no tady to nevypadá moc slavisticky. Je tu Milan Škoda se 2 asistencemi pouhými. Čistá konta Kovář také 2 čistá konta jen za 7 zápasů, takže zase se nám asi zranil gólman. Nebo i Kolář, ten má jen jedno čisté konto. Na žluté karty se tady Kůdela umístil se 2 hezky. A červenou si užil Souček, to mám pocit, že nedostal on i červenou kartu předtím? Když jsme to zkoušeli, nevím, no. Každopádně si jdeme dosimulovat to, jak se bude Slávy dařit do konce sezóny. Pořád si může polepšit, zápasů je hodně. Oni nás vyrazili 28. takže 20. srpna jsme letěli ven z klubu. Že nám ukončili smlouvu, takže už nebudeme vydělávat 15 000 euro za týden. Tyjo, to je docela dobrý plat. Takže přijmeme nabídku jiného čínského klubu, což je docela ideálka, ale tam mám jenom 1000 euro za týden, co jsme si 15krát pohoršili, no to je hezký. A každopádně teď vidíme, že Slavia spadla až na 14, počkej, neměla ona 16 bodů, když jsem to dával simulovat? Ona neuhrála ani bod od té doby? Bod, tak? A teďka hrajou dokonce se Slaví. Takže poslední zápas této ligy je před mým náhradním klubem TNJ. A teď se pojďme podívat, jak tahle ta soutěž vlastně skončila. Jsem zvědavý. Tak, my jsme skončili poslední s 22 body, teda tým, který jsem ovládal teď. Slavia skončila na 11. místě s 32 body. 7 výher, 11 remíz a 12 porážek. Nejlepší klub je tady Shanghai Sipg, ti vyhráli ligu se 72 body, což je teda jako úctyhodné. 22 výher, 6 remíz a jen 2 porážky, to je pěkná statistika, hodně pěkná statistika. 7 bodů náskok na druhého. Pohár vyhrál teda kdo? Vyhrál ho Al-Halil, teda tým, který měla Slávě ve skupině. Což je taky asi docela, jako dalo se to jako podle mě celkem čekat, jako co vím, tak ten klub jako na tom není vůbec špatně. Nebo Al-Hilal, nebo jak se jmenuje, Al-Hilal, ano. Pak je tu Al-Ali, Al-Nasr a Kashiwa Reysol, to byly prostě semifinalisté. Pravděpodobně jsou to 3 týmy ze Saudské Arábie, ty první 2 určitě, Al-Hilal a Al-Ali jsou určitě ze Saudské Arábie, ale Al-Nasr nevím. OK, takže Slavia by skončila na 11. místě, tedy v polovině tabulky. Což já jsem teda upřímně čekal trošku výš, já jsem čekal tak 8. místo před tímhle experimentem. Vidíme, že nejúspěšnější střelec Slávie byl Olajinka nakonec s 11 brankami. A žádný jiný slávista se do tohoto žebříčku už nevešel. V asistencích se tu dokonce neumístil nikdo, pokud vidím dobře. Ne, v asistencích. Takže žádný slavista neměl více než 4 asistence. Na čistá konta to taky vypadá celkem bledě. Až tady Kolář Kovář 3 a 2. Co žluté karty, tam Slávě zabodovala. Zabodoval tady Bořil ze 4, ale jinak taky ne. Takže nějak prostě významně nepromluvili do těch statistik. A tady už ta červená karta byla u toho Součka, nikdo jiný ji neměl. Takže Slávě teda dopadla lehce podprůměrně v této lize, čekal jsem od ní víc, ale je pravda, že je to tam hodně nahuštěné. A teď pojďme zjistit, jak by to dopadlo, kdyby se této soutěže účastnili všechny české týmy. Ale já to tentokrát udělám trošku jinak. Já dám čínskou ligu, vyměním tady ty týmy, takže Sparta půjde sem, za ně půjde Viktorka Plzeň a tady ještě někoho, není tady jedna a půl hvězdy, někdo ještě? Je, tady. A za ně půjde teda ta Slávka. Tak, ale já nebudu hrát ani za jednoho z nich, ale já budu simulovat za nějaký tým z té čínské ligy, tak třeba tady za Kanton to zkusím simulovat, jo? Uvidíme, bude to možná třeba objektivnější, když to udělám takhle. Tady to dám teda dosimulovat rovnou do konce, protože si myslím, že není potřeba to čekovat jak u té Slávky. Takže pojďme až teda do prosince, nebo respektive do listopadu, mohl bych to odsimulovat až do prosince. Poslední zápas je se Slávkou, tak to zasimulujeme zase do toho data a dáme si teda poslední zápas sezóně se Slaví a neukážu vám taky tu tabulku předtím, já ji zahlednu, protože ona tam maličká je, ale vlastně možná třeba neuvidím, jak dopadly české týmy, protože bude záležet na mém klubu, tak to pojďme odsimulovat, na závěr uvidíme simulaci zápasu se Slaví, tady tu rychlou a pak si zhodnotíme, jak české kluby dopadly. Tak a jsme tady, my jsme v té sezóně vydrželi, když jsme byli trenérem Kantonu. A čeká nás zápas se Slaví, takže si to dáme pěkně odsimulovat a pojďme se na to mrknout, jak dopadne Slavia proti našemu Kantonu v posledním kole tohoto turnaje, že Paulinho střelil první gol zápasu, vedeme 1-0. Bořil vyrovnává, 25. OK, tak poločas asi remízka bude.
Nahoru šel Stoch, od nás nějaký ten z Henghy, Tetzel, žlutá karta, ale góly stále nic, tak uvidíme, jestli ještě někdo dokáže přidat něco do gólového účtu. Ne, máme tu konec, takže poslední zápas Slávie v této sezóně skončil 1-1 a teď budete velice překvapení, protože Slávka je na prvním místě tabulky. A Viktorka na druhém, jo. Ale Sparta zase na druhou stranu až 9. A vidíme, že tentokrát vrch té tabulky je hodně vyrovnaný. Slávie vyhrála ligu s 53 body a stejně jich má Viktoria Plzeň. Tohle bylo asi objektivnější srovnání, protože příště to už budu dělat takhle, protože vidím, že ten klub se řídí prostě lépe, když ho nesimuluju přímo jakoby takhle. Takže vždycky si vyberu nějaký jiný tým a budu simulovat tu sezónu za jiný klub než za ten, který zkoušíme v experimentu od příště. Že Slávie je první, má úplně stejnou bilanci zápasů, 14 výher, 11 remíz, 5 proher, stejně jako Viktoria Plzeň, Kanton oproti tomu jednou navíc prohrál a pak už se to začíná trošku odstupňovávat. Sparta skončila až 9. s celkem velkým odstupem 12 bodů na prvního. 9 výher, 14 remíz a 7 proher, tak hlavně ty remízy je jako stlačili dolů, podívejte se, oni mají proher jakoby docela málo, jen 7 proher, to není vůbec špatná vizitka, ale prostě hodně remizovali. Co v jiné soutěži, co v tom poháru. Vítěz opět Al-Hilal a v semifinále náš Kanton vyřadil Viktorku Plzeň. Kanton ještě předtím vyřadil Spartu, wow, a teď nejlépe, kdyby se měli ve skupinové fázi Slávy. Nemáme, škoda. Slavia teda se v tom turnaji nějak nedaří, protože vypadla zase po základní skupině jen z 5 body, předtím měla 4. A teď pojďme mrknout teda na statistiky hráčů, kdo ze Slávie byl nejlepším střelcem a tak dále. A nejlepším střelcem ligy je opět Kolář. Jako, what? No, jak na to ta FIFA přišla? Už minule, když jsme to zkoušeli, tak z Viktorky nejvíc golů dával Kolář, když jsme to zkoušeli v té irské lize. Jako, what? Že nejlepší střelec Kolář s 15 brankami, potom Škoda na 5. místě ze 12. Pak ještě tu vidím z Viktorie Plzeň Krmenčíka z 10, pak Šural ze Sparty 9, Kanga 9 a ještě Petr Žela s 8 góly na konci tabulky za Viktorku. V asistencích se nejlépe umístil Milan Škoda se 6 asistencemi z českých týmů, pak na 7. místě Krmenčík, ale ten má taky 6 asistencí, pak 5 asistencí má Kanga ze Sparty, což byl teda tím pádem nejproduktivnější Sparťan. Pak je tu Baluca s 5 asistencemi, Hrošovský s 5 asistencemi, Hušbauer se 4. Čistá konta, nejlépe na tom je Kolář ze Slávie. 9 čistých kont z 29 zápasů. Na 8. místě je Kozáčík se 4 čistými konty. A to samé má Florin Nica. A z Viktorky Plzeň ještě 3 čistá konta vychytal Hruška, který má teda dobrou bilanci. Ze 11 zápasů 3 čistá konta, to je fajn. A za Spartu ještě jeden zápas odchytal s čistým kontem Bičík. Wow, tak tenhle experiment mě docela překvapil, to jsem nečekal. Tady po té první simulaci, kdy jsem to teda, asi to hodně ovlivňuje to, že to simuluju za ten klub přímo já, tam Slávie skončila až 9. Ale takhle zvládla tu ligu bez problémů vyhrát. Ono podle statistik to tak totiž jako dopadnout mělo. Tam je málo týmů, které mají stejně hvězdiček jako Slávie nebo Sparta nebo Viktorie. Dokonce myslím, že ze 3,5 hvězdičkama tam byl snad jenom jeden tým. Takže tohle už bude pro toto video všechno. Já děkuju, že jste se dívali. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud byste chtěli nějaký podobný simulovací experiment, tak určitě dolů do komentáře můžete napsat, co by vás zajímalo. Připomínám ty informace z začátku videa. Pokud chcete nějaký ten 3D tisk, odkaz v popisku. A to samé odkaz na Reddit. Postujte memečka, v neděli uděláme videjko, kde na ně budeme reagovat, takže se tam objeví i vaše meme, hodně pravděpodobně, pokud ho uděláte, protože jich tam za stolik není. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.